Nyní přejdeme k transformacím dvojného integrálu. Když transformujeme dvojné integrály, půjde nám o změnu integračního oboru. A změnu v tom smyslu, že se budeme snažit ten stejný integrační obor, tedy ten interval, na kterém děláme ten dvojný integrál, popsat nějakým jiným způsobem, který bude mnohem snažší a tím pádem, co se týče těch mezí, půjde nějakým způsobem lépe dosazovat, řekněme. I za cenu toho, že bude mnohem horší integrace. My známe třeba substituční metodu z jednoduchých integrálů. Když jsme měli třeba funkci 2x sinus x na druhou dx, tedy nějaký podobný, podobný jednoduchý integrál, tak jsme mohli počítat pomocí metody substituce nebo per partes, tak tady bychom použili substituci, řekli bychom, že t je x na druhou, tedy dt rovná se 2x dx, tedy dt lomeno 2x rovná se dx. Tohle je naše substituce. A teď, když budu substituovat, tak budu mít integrál z 2x sinus t, a místo dx dám dt lomeno 2x. Takže mám dt lomeno 2x. A teďka pokrátíme a dostali jsme integrál ze sinus t dt. A z té původní z té funkce, kterou chceme integrovat, která byla celkem složitá, dostáváme mnohem jednodušší funkci, kterou zintegrujeme přímo z hlavy. Takže to byl princip té substituční metody. Co se týče těch transformací, tak budeme dělat přesně opačnou věc ve většině případů. Ve většině případů z něčeho, co bylo doopravdy jednoduché, budeme dostávat nějaké těžší výrazy na to integrování, ale to nám nevadí, protože to bude za cenu toho, že ty meze. A ta oblast, na které integruji, bude mnohem snáze popsána, tím pádem bude mnohem jednodušší dosazování. A jak uvidíme třeba později v těch dalších, v dalších transformacích, hlavně v té obecné, tak v některých případech třeba jediná šance je popsat tu oblast pomocí třeba třech dvojných integrálů nebo třech dvojnásobných integrálů a my jenom tím, že provedeme transformaci té oblasti, dostaneme jenom jeden jednoduchý dvojnásobný integrál, takže je to Velmi, velmi velké zjednodušení toho výpočtu. To je to, o co nám půjde. Takže i přesto, že budeme dostávat těžší věci na to integrování, tak ta oblast, na které integrujeme pro nás, bude mnohem snažší a mnohem lépe popsatelná. To bude princip těch transformací. A naučíme se ty nejzákladnější. V tomhle videu si ukážeme dilataci. V těch dalších videích si ukážeme třeba posunutí toho integračního oboru. A pak to bude popsání pomocí polárních souřadnic, což je asi ta nejjednodušší, ne, ne, ne nejjednoduší, ale nejtypičtější transformace, která může být a ta bývá ve většině těch písemek. Ale k tomu se dostaneme až později. Nejprve trošku potrénujeme ty jednodušší transformace, aby pro nás ty další byly potom mnohem a mnohem jednodušší. Takže nejprve ta dilatace. Ale než se pustíme do té dilatace, což je smrštění, to je jenom zkrácení nebo prodloužení těch os, tedy měřítka na té ose, to je to jediné, co dilatace dělá, to uvidíme za chvilku, musíme se říct, jakým způsobem ta transformace funguje. Tak při té transformaci vždycky začínáme s nějakým dvojným integrálem na nějaké oblasti I z nějaké funkce v proměné x a y dx dy. Přesně jak vidíme zde, nějaká oblast I, ta naše funkce y je x krát y dx dy a my z toho dostaneme novou, nový dvojný integrál na nějaké jiné oblasti, popíšuji třeba jako A a my řekneme, že x se rovná nějaké funkci v proměné u a v, kde u a v jsou právě ty nové proměny. a y rovná se nějaké funkci v proměné u a v, a samozřejmě nějaká jiná funkce, proto tam je to h, a my pak dosadíme za x tu novou funkci, tedy budeme mít g u v. potom za y tu novou funkci, tedy h u v. a to všechno vynásobíme absolutní hodnotou z Jakobiánu a přidáme du a dv. Teďka, většina z vás se asi zasekne u toho Jakobiánu. Ten Jakobián je definovaný takto. U transformací dvojného integrálu je ten Jakobian determinant 2x2, o rozměru 2x2, a zde na prvním místě je derivace té funkce g podle proměné u, pak derivace té funkce g podle proměné v, pak derivace té funkce h podle proměné u, a derivace té funkce h v proměné v. Tak, dvě, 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 věci, které chci podotknout, než se pustíme do toho konkrétního příkladu. Zde je absolutní hodnota z toho Jakobiánu, takže my spočítáme ten Jakobián, to bude většinou nějaká funkce, nebo to bude třeba nějaké číslo, záleží na typu toho příkladu, nezapomeňme, nezapomeňme ho dát do té absolutní hodnoty. No a aby ta transformace byla funkční, abychom ji mohli použít, musí být ten Jakobian, ten výsledný determinant, různý od nuly. Těch předpokladů na tu substituční větu je mnohem více a je tam mnohem více teorie. Ale když bych to popisoval, tak by to trvalo celkem dlouho, moc by vám to neřeklo a ten výpočet by nám to nijak neusnadnilo. Takže proto jsem zvolil tuhle cestu, jenom říkám to nejdůležitější, to celé znění dám do vypisku, takže kdo chce, může se podívat. Ale tohle je to jediné, co si vy musíte pamatovat, v podstatě jenom tohle, až na tenhle výraz je to jediné, co si musíte pamatovat, ale ukažme si všechno na tom konkrétním příkladu, abychom věděli, co děláme. Tak tohle je náš příklad. My máme tenhle dvojný integrál na téhle oblasti. Všimněte si, že se jedná o dvourozměrný interval. Tím pádem jsme mohli všechno už rovnou spočítat. Mít od 0 do 200, od 0 do 400 a pak to zintegrovat podle x, třeba a podle y, nebo naopak, záleží, co preferujete. Ale my si na tomhle právě ukážeme tu novou transformaci. Abychom mohli popsat tu transformaci, musíme na začátku popsat dvě věci. Čemu se rovná x a čemu se rovná y v těch našich nových proměných. Tak x v tomhle případě bude a krát u a y bude b krát v, kde a a b jsou pro nás nějaké konstanty. A ty konstanty my zvolíme konkrétně. Když si všimneme, tak u x máme ten interval od 0 do 200, což je celkem dlouhý interval. My ho budeme chtít zkrátit a my ho zkrátíme například od 0 do 1 pouze, tedy budeme mít ty nejjednodušší čísla, co se dosazování týče. Protože když tohle zintegruji a budu dosazovat dvoustovku a pak čtyřstovku, tak mi to zabere celkem hodně času. Proto my změníme to měřítko a to naše změnění měřítka bude tak, že... Dosadíme x rovná se a zaádáme a dvoustovku, tedy to číslo, které je zde, takže 200 u, a pak naopak u toho dalšího dostaneme y rovná se a dáme 400, tedy 400 v. Tohle jsou naše, naše transformační rovnice. x rovná se nějaké funkci v proměné u a v a y rovná se nějaké funkci v proměné u a v. Přesně jak máme zde. Když provedeme tuhle substituci, tak teďka budeme chtít znát ty nové meze. Ten původní interval, když bych ho zakreslil, tak tady je někde dvoustovka, řekněme, tady je x, tady je y, tady bude někde ta naše čtyřstovka a tohle je ta naše oblast i. Tady zapíšu. Tohle je ta naše oblast i, na které my počítáme. A tahle oblast se teďka změní, přijde do nějaké jiné oblasti. A ta oblast bude tentokrát na osách Místo osy x bude osa u, místo osy y bude osa v. A teďka, jaké hodnoty mám nanést sem? Všimněte si, že abychom zjistili, jakým způsobem přesuneme přesuneme ty jednotky na těch našich osách, využijeme ty substituční rovnice. První mes proto x byla 0. Tedy když, do, když dosadím 0 za to x, tak dostávám 0, rovná se 200 u. No ale když mám 0 rovná se 200 u, tak jenom podělím dvou dvoustovkou a dostanu 0 rovná se u. A když dosadím tu dvoustovku, tak dostanu 200 rovná se 200 u. Dosazuji vždycky za to x. Když podělím dvoustovkou, mám 1 rovná se u. Tedy pro u jdu od 0 do jedničky. Takže tady je 0, tady někde by byla ta jednička. No a teďka zkusme to stejné pro tu proměnou y, takže dosadím nejprve nulu a dosadím sem, takže dostávám 0 rovná se 400 v, tedy 0 rovná se v a pro tu 400 dostávám 400 rovná se 400 v, tedy 1 rovná se v. Znovu jdeme od 0 do jedné, takže tady je ta naše jednička a Tohle je ta naše nová oblast, já jsem ji pojmenoval A, takže sem dáme A. Tohle je naše nová oblast A. Takže všimněte si, že jsme původně šli od 0 do 200 a od 0 do 400, teďka jdeme od 0 do 1 a od 0 do 1, takže máme mnohem snažší ty meze na to naše dosazení. Mohli jsme klidně zde zvolit jenom 100U a zde 100V, a šli bychom od nuly do dvojky a od nuly do čtyřky. Záleží jenom na nás, jakým způsobem tu dilataci uděláme, jaké to měřítko zvolíme, co dosadíme za ty hodnoty A a B. Já jsem zvolil tyhle, protože dostávám ta nejjednodušší čísla na to dosazení a to jsou 0 a jedničku. No a teď, když už máme přesně dány ty hranice, které potřebujeme, tak to poslední, co musíme spočítat, je ten Jakobian, abych zjistil, co musím dosadit sem. Tak ten Jakobian je jenom determinant a funkci g zderivuji podle proměné u. Takže tady máme 200 u, když tohle zderivuji podle proměné u, dostanu 200. Když tohle zderivuji podle proměné v, dostávám 0, takže tady mám 200 a 0. Když háčko zderivuji podle U, tedy tohle, když zderivuji podle U, mám znovu nulu, a když to zderivuji podle V, mám 400. Takže tohle je můj Jakobian. No a determinant 2x2 spočítám jenom tento součin minus tento součin, tedy mám 200 x 400, což je 80 tisíc. 80 tisíc. Minus 0x0, 0, samozřejmě, takže to nemusím psát, to by bylo úplně zbytečné. Takže máme ten Jakobian tentokrát jako číslo. A to číslo je 80 tisíc. No a teďka už můžeme vytvořit ten dvojný integrál, který je zde. A ten dvojný integrál získáme takto. Dvojný integrál na té nové oblasti a z funkce. No a teďka mám funkci xy, ale já jsem řekl, že x je tenhle výraz v proměné u a y je tenhle výraz v proměné v. Jinými slovy, za x a y dosadíme ty naše substituční rovnice. Takže dostávám místo x, dostávám 200u, takže mám 200u krát a místo y dávám 400v, takže krát 400v, to je to, co máme zde. No a teďka bude jenom absolutní hodnota z toho Jakobiánu, což je těch 80 000. Takže mám krát 80 tisíc. Krát, a teď už jenom připíšu du a dv. Takže du a dv. Takže dostávám. A teďka to přepíšu na dvojnásobné integrály. A obě ty meze jsou od nuly do jedničky. Přesně tak jsem si zvolil ty naše měřítka. Takže jdu od nuly do jedničky. A poté znovu od nuly do jedničky. No a teďka, co mám uvnitř, tak 200 x 400 už jsme počítali, to je těch našich 80 tisíc, takže mám 80 tisíc UV a nejprve to zintegruji třeba podle proměné U a pak to zintegruji podle proměné V, protože znovu ty naše měřítka jsou stejná jak i U, pro U, tak i pro V. Pardon. Ještě samozřejmě zde musím dopsat krát těch 80 tisíc. Které jsou zde, na ty bych zapomněl. Takže teďka až připíšu DU a znovu DV. No a teďka všimněte si, že to je přesně ta věc. Tady jsme měli XY, úplně jednoduchou funkci na to zintegrování, ale byla mnohem šílenější ta oblast, kde jsme integrovali. Teď to máme přesně naopak. Ten výraz, který my chceme integrovat, je velmi složitý. Ale i přesto, že je velmi složitý, tak ty meze jsou naopak velmi jednoduché. To, co máme dosazovat, je doopravdy triviální věc. Takže my můžeme vytáhnout ven ty konstanty. Takže když vytáhnu 80 tisíc a 80 tisíc, tak já to zapíšu jako 80 tisíc na druhou. Takhle, krát. A teďka mám integrál od 0 do 1. No a teď mám další integrál od 0 do 1, a ten už rovnou integruji. Mám UV, a to chci integrovat pomocí proměnné U. Takže dostávám u na druhou lomeno dvěma krát v a to bude v hranatých závorkách, protože budeme dosazovat. Takže já to zapíšu takto a to, co dosazuji, je 0 a 1 a to pak integruji ještě podle proměné v. Takže dostávám 80 tisíc na druhou krát integrál od 0 do 1 z a dosadím jedničku, dosazuji jedničku za u, takže mám jedna polovina, tedy jedna na druhou je jedna, lomeno dvěma je jedna polovina, krát v je jedna polovina v, což je tedy v lomeno dvěma, mínus dosadil bych nulu, ale když dosadím nulu, tak nemám vůbec nic, takže dostanu pouze tento výraz, protože mám nula krát v, což je nula, děleno dvěma, tak tady připíšu dv, a teď dostanu, já s dovolením smažu třeba ten Jakobian zde, ten už nepotřebujeme. Abych to mohl dopočítat, tak. Takže dostávám rovná se 80 000 na druhou krát, a teďka to už zintegrujeme, a když zintegruji v lomeno dvěma podle proměné v, tak mám jedna polovina krát v na druhou lomeno dvěma, což je v na druhou lomeno čtyřma. A jdeme od nuly do jedné to je přesně integrace tohodle. No a tohle, když už dopočítám, tak mám 80 tisíc na druhou. Krát. A tady, když dosadím, tak mám 1 na druhou je 1, lomeno 4 je 1 čtvrtina. No a když dosadím nulu, tak mám 0 na druhou je 0, lomeno 4 je 0, takže tady už nemusím nic dál psát. Takže tohle můžu napsat jako třeba mám víc způsobů, jak to zapsat. Buď to přímo spočítáte, na mě je to moc velké, abych se s tím obtěžoval, takže já udělám to, že to napíšu jako 80 tisíc na druhou lomeno čtyřmi, což ještě můžu napsat jako 80 tisíc na druhou lomeno 2 na druhou, což můžu napsat jako 80 tisíc lomeno dvěma, to celé na druhou, což je 40, 80 tisíc děleno dvěma je 40 tisíc, to celé na druhou. A tohle je to, co já ponechám jako výsledek. Takže to je ta naše výsledná hodnota. Tohle budou ty naše transformace. To hlavní, co si musíte pamatovat, je právě toto. My řekneme, čemu se rovná x řekneme, čemu se rovná y, zjistíme ten Jakobian, třeba v případě polárních souřadnic ho stačí zjistit jednou a pak si ho pamatovat pro příště, dosadíme za x, dosadíme za y do té funkce, přidáme absolutní hodnotu toho Jakobianu, no a pak už jenom dopočítáme. Takže celou dobu ten princip náš bude, že my změníme ten integrační obor, tu oblast, kde děláme ten dvojný integrál, na nějakou mnohem jednodušší oblast, to je ten náš princip, to je ta hlavní věc té naší transformace. I za cenu toho, že to, co budeme integrovat, je mnohem složitější. Integrovat XY podle x a podle y by bylo skutečně velmi jednoduché, jenom to bude x na druhou lomeno dvěma, pak bych dosadil a pak y bych zintegroval zase příslušně. Ale dosazovali bychom dvoustovky a čtyřstovky, což by byly nějaká obrovská čísla. To jsme mi nechtěli, proto jsme to obešli takhle. Tady to je jednoduchý příklad té dilatace, Nebude tohle to naše hlavní, na co budeme směřovat. My samozřejmě budeme kombinovat ty transformace a budeme mít transformace, kde nám skutečně něco. Usnadní. Tohle nevypadá, že by bylo snazší. Tohle naopak vypadá, že z něčeho, co bylo celkem jednoduché, dostávám něco složitějšího. Ale to jenom proto, že vám na příkladu chci demonstrovat, jakým způsobem ty transformace pracují. Samozřejmě si ukážeme mnohem praktičtější příklady v těch dalších videích. Tohle je jenom první setkání s tou, s tou transformací, proto jsem chtěl zvolit nějaký příklad, který by byl sn velmi snadný na to pochopení, jakým způsobem pracujeme. a já si myslím, že je to dostatečně demonstrativní na to naše první setkání s těmi transformacemi. Takže přesné znění téhle věty dám do výpisku, v dalším videu si ukážeme další transformaci.